Hele, kolegové rybáři, já se jmenuji Honza Karpkler Hubka a dneska bych vám rád za společnost Mivardy představil naši horkou novinku v kempingovém sortimentu M-Carp a tím je rozhodně řada lehátek Comfort. Tuto řadu lehátek Comfort nabízíme ve dvou provedeních, a to Comfort XL6 a Comfort XL8. Dneska tu před sebou máme model XL6. Tato modelová řada lehátek se vyznačuje pevnou, bytelnou a hlavně 100% plochou, čili rovnou konstrukcí, tvořenou pevným hliníkovým rámem. Dále je toto lehátko tvořeno opravdu velmi pohodlnou madrací, která je pokryta hřejivým flísem a lemována pevným, odolným, omyvatelným materiálem. U této modelové řady lehátek jsme opravdu dbali na to, aby byly použity opravdu ty nejkvalitnější materiály a stejně tak nekompromisní kvalita šití a svařování celého rámu. Mezi další specifika této modelové řady lehátek patří bohatě polstrovaný polštář a extra široký a dlouhý rám. Co je u této modelové řady opravdu unikátní a co prošlo naším vlastním vývojem, je vlastně záměna klasického gumového upínání té matrace k rámu lehátka, kdy jsme toto vyřešili tím, že jsme gumu nahradili pevným provazem, díky čemuž se ani těžší rybáři při ležení na tom lehátku neboří a leží opravdu pohodlně rovně, což nám vlastně umožňuje zdravý a pohodlný spánek. Další unikátní inovací, kterou jsme aplikovali do této modelové řady lehátek, je náš nový unikátní systém výsuvu nožiček a prodloužení celkové délky nožiček, která nám umožňuje opravdu vysoký posed nebo vysoké ležení a tím pádem získáme spoustu prostoru pod lehátkem, kam můžeme uložit například obaly na pruty a naše další rybářské vybavení. Posledním, ale neméně důležitým detailem jsou opravdu široké patky nožiček, které nám dokonale eliminují boření se do měkkého terénu. Díky své konstrukci nám lehátka Comfort umožňují transport k vodě s již připnutým klidně čtyřsezónním spacákem a díky své cenové relaci se tato lehátka okamžitě zařadila mezi nejprodávanější na českém trhu a garantuji vám, že ať už se rozhodnete pro 6 nebo 8 variantu, budete i u vody spát stejně pohodlně jako doma.